Teď se podíváme na západ, kam jedině podle některých politiků patříme. 640. prezident Spojených států amerických je v úřadě čtvrtý měsíc. A co během prvních 100 dnů v úřadu Joe Biden dokázal? Otočil Ameriku pruce doleva, připolil jí k pařížské klimatické dohodě, prohloubil migrační krizi, začal bezprecedentně zvyšovat státní výdaje a povolil vojenskou službu transgender osobám. Na webových stránkách Bílého domu zhrnuje Biden své prezidentské úspěchy do jediné statistiky. Tady je. Biden ve své administrativě nově zaměstnal 58 žen, 18 černochů, 15 hispánců, 2 indiánů, 4 veteránů, 3 invalidů a 14 LGBTQ osob. Kolik je v Bidenově bílém době mužů? Statistika ponechává v tajnosti. Místo výčtu reálných hospodářských, bezpečnostních nebo zdravotnických úspěchů se stiskové tiskové zprávy Bílého domu dále dozvíme, že Amerika má v administrativě prvního černožského ministra obrany, první ženu ministrině financí, první ministrině indiánku, prvního geje a prvního transexuála. Česká televize je z prvních výsledků amerického prezidenta nadšená. Na Facebooku ČT24 píše, už 100 dní je Joe Biden americkým prezidentem a jsou za ním vidět výsledky. Sami američané však nadšení české veřejnoprávní televize nezdílejí. První stovka dní prezidenta Bidena 43% američanů vůbec nenadchla. A co dělá prezident Donald Trump? Poté, co jeho účet zablokovali Twitter, Instagram, Facebook i YouTube, spustil novou webovou stránku od Trumpova psacího stolu. Ve svém spotu ji označuje za místo svobodné a upřímné diskuse a publikuje tam příspěvky, na které byli jeho voliči po léta zvyklí. O sociálních sítích Donald Trump napsal, cituji, to, co udělal Facebook, Twitter a Google, je pro naší zemi naprostá hamba ostuda. Svoboda slova byla prezidentovi Spojených států odňata, protože radikálně levicoví blouznivci se bojí pravdy. Ale pravda vyjde najevo stejně. Větší a silnější než kdykoliv předtím. Lidé naší země to nestrpí. Ty skorumpované společnosti sociálních médií musí zaplatit politickou cenu a nesmí jim být nikdy dovoleno zničit a zdecimovat náš volební proces. Konec Trumpova citátu. 15% pokles hodnoty akcí Twitteru glosoval slovy, že lidé opouštějí Twitter, protože se stal totálně nudný. Právě to se stane, když jdete proti svobodě projevu, říká Trump. A stane se to i ostatním. A víte, co udělal Twitter? Zablokoval účty těm, kteří Trumpovi vzkazy sdíleli. Ale zpět k Trumpovi. Na svém webu zveřejnil manifest konzervatismu. Trump a jeho stoupenci se otevřeně hlásí k židovsko-křesťanským hodnotám a k deklaraci nezávislosti. Věří v nezadatelná práva, která nemůže lidem nikdo silou vzít. Věří v ukončení nekonečných válek, věří v právní stát, v zákon a pořádek, ve volný obchod a nízké daně. A především požadují svobodné myšlení, silnou debatu, svobodu slova a nutnost postavit se diktátu politické korektnosti. Tak který západ se vám líbí víc? Bidenův nebo ten Trumpův? Naschledanou.